Můj minivlog den 194. Dneska jsme byli nuceni část skladových zásob přesunout do třetího skladu, protože už nám došlo prostě místo. Původní plán byl, že dokoupíme x regálů a zvětšíme tím ostrůvek, to je pořád v plánu, ale tím, že teď padly trošku obraty, tak musím s penězma opatrně a není to tak důležité, takže to zatím odsuneme. eBay se nám postupně rozjíždí, takže pořád ladím jeho systém, tak aby jsme v tom měli nějaký pořádek, než to napojí programátor na nějaké softwarové synchronizační řešení. Když už jsme u té synchronizace, dneska nám kleklo externí řešení na synchronizaci skladových zásob. Snažil jsem se to opravit do půlnoci, nepovedlo se, takže zítra musím napsat na Discord programátorovi v Británii a pokusit se to nějakým způsobem vyřešit. O důvod víc dokončit konečně naše vlastní synchronizační řešení. Po práci jsem hrál na kytaru, ale bohužel jsem u toho usnul, no a večer jsem si byl zaběhat.